Strana 64, cvičení 4, přečteme si zadání. Řekněte, kde bychom se při měření teploty mohli setkat se zápornými čísly. Tak tady máme čtyři možnosti. Přiměření teploty v chladničce, přiměření teploty v mrazničce ve výšce 10 km nad povrchem země, v hloubce 10 km pod povrchem země. Hm. Tak. Tady je to už v názvu mraznička, mrazák, když někde mrzne, tak to jsou teploty pod 0C. Takže v mrazničce určitě ano. V chladničce je jenom chlad. Čili to jsou ještě, je tam zima, ale jsou to teploty ještě nad nulou. Čili kladná čísla. Takže tam ne. Ve výšce, nad povrchem země, v hloubce. 10 km pod povrchem země. Já začnu tím D, protože z naší země, když bouchne nějaká sopka, tak vytéká láva ze středu země nebo z pod povrchu a ta je hodně horká a tam by teda to nejde dohromady se zápornými čísly a smrazem. Takže určitě ne D a na. Nad nahoře, tak to ano, ty piloti, kteří lítají v této výšce v letadlech, tak tam musí mít obleky, které je chrání před mrazem a to jsou záporná čísla. Takže B, C, jak to je? Výborně, máme to správně. Takže jsme se seznámili trochu se zápornými čísly a ukázali jsme si na jednoduchých příkladech, kde se mohou objevit v praxi.